Dobrý den, jsme v Ústí nad Labem. Most za mnou je most Edvarda Beneše. Ten se stal symbolem jednoho z největších masakrů českých Němců těsně po druhé světové válce. Podobně jako v ostatních městech v pohraničí byla v Ústí nad Labem v květnu, v červnu a v červenci 1945 velmi komplikovaná bezpečnostní situace. Na 21. května 1945 Český národní výbor přikázal Němcům, aby byli označeni bílou páskou. Rovněž zřídil dva internační tábory. V těchto táborech zemřelo do konce roku 1945 minimálně 300 lidí. Někteří na nemoci, někteří byli zavražděni. Pro udržení pořádku bylo během července 1945 do Ústí převedeno několik stovek příslušníků pohotovostního pluku číslo 1 Sboru národní bezpečnosti. Ti se měli postarat o pořádek ve městě. Mohutné explozi v Krásném Březně, v továrně, kde byla skladována munice od dělostřeleckých nábojů až po lodní torpéda, došlo krátce po půl čtvrté. Výbuch zabil 10 Čechů a 14 Němců, kteří zde byli totálně nasazeni. Okamžitě po výbuchu vypukly na řadě míst v Ústí nad Labem násilnosti proti místním Němcům, do kterých se zapojili nejen příslušníci bezpečnosti a armády, ale i příslušníci Rudé armády a čeští civilisté. Nejpozději do půl hodiny po výbuchu se násilnosti přenesly i sem na most Edvarda Beneše. Násilnosti na mostě začaly po 16:00 odpolední. Podle jedné z verzí vyprovokovali členové místní KSČ podporovaní vojáky Rudé armády, podle jiné z verzí vyprovokoval Němec, který sradoval z výbuchu a plival na české civilisty. Ten byl zřejmě jako první schozen do vody a když doplaval ke břehu, byl zastřelen. Po tomto incidentu byli do vody vhazováni další Němci, kteří sem buď to přišli dobrovolně, nebo sem byli přivlečeni davem. Ve vodě byli většinou stříleni. Do vody dokonce byla schozena i matka s kočárkem, ve kterém bylo malé dítě. K brutálnímu násilí docházelo i na dalších místech Ústí nad Labem. Například před nádražím bylo utlučeno davem minimálně 12 Němců. Na 31. července 1945 během násilností v Ústí nad Labem přišlo o život minimálně 80 místních Němců. Už 1. srpna, tedy den po výbuchu, se na místo výbuchu dostavila vládní delegace vedená ministrem vnitra Václavem Noskem a ministrem národní obrany Ludvíkem Svobodou. Oba politici konstatovali, že výbuch byl bezpochyby dílem německé záškodnické organizace Werwolf. To ovšem neodpovídalo skutečnosti. Ministr vnitra na tiskové konferenci vyzval místní správní orgány, aby urychlili odsun Němců. S Ústí nad Labem tak bylo na základě výbuchu vyhnáno více než 15 000 místních Němců.
Násilnosti v Ústí nad Labem byly posledním velkým masakrem Němců v rámci takzvaného divokého odsunu. K dalším událostem divokého odsunu se v temné době jistě dostaneme. Zatím naschledanou.